Zelený zákal neboli glaukom je onemocnění, při kterém dochází k poškozování zrakového nervu. Na jeho vzniku se podílí spousta rizikových faktorů, ať už je to dědičnost, celková onemocnění, užívání některých léků, úrazy, ale tím největším a nejčastějším rizikovým faktorem je vysoký nitrooční tlak. Pro jeho léčbu je důležitá včasná diagnostika. Na naší klinice provádíme optickou koherenční tomografii, heidelbergský retinální tomograf, dá se změny na zrakovém nervu detekovat již v časném stádiu. Dále provádíme perimetrické vyšetření a kontroly nitroočního tlaku. V léčbě zeleného zákalu se používají kapky na snížení nitroočního tlaku, dále se využít laserové ošetření v oblasti odtokových kanálů a v rozvinutých fázích zeleného zákalu se přistupuje k chirurgickému zákroku, který slouží ke snížení nitroočního tlaku. Zelený zákal nebolí a zpočátku ho neprovází žádné obtíže, proto se může rozvíjet delší dobu bez povšimnutí a pokud člověk zanedbává preventivní prohlídky, může být onemocnění zjištěno pozdě, tím pádem dochází k trvalému poškození zrakového nervu. Je tedy důležité chodit na preventivní prohlídky pro všechny lidi, zvláště u pacientů, kteří mají již zelený zákal diagnostikovan v rodině.